Takže čus lidi, ale zvítám u tady toho videa a dneska si uděláme druhý díl tutoriálu na Pet Simulator. Takže docela good, ale dlouho jsme teďka nevydali video, což vám doufám nevadilo. Ale no, takže já se do toho asi můžu pustit a my jsme se předtím dostali, vezmu ty pety. Jsme se předtím dostali do normálního světa. To já tam prknu. A teďka to má exkluzivky. No a teďka si zajdete do Glacier a tady budete zase farmit. Budete prostě takhle farmit a dál a potom si tady koupíte další svět, potom tady zase budete farmit tím, že budete na to klikat a tak dále a budete farmit a jestli chcete na to kliknout jenom jednou a poslou se vám všechny pety, tak jdete tady do nastavení a máte tady pet sending a tady máte all. A vy tam máte single a to znamená, že to posláte po jednom toho peta. Takže si dáte tady all a budete mít, že když na to kliknete, tak se vám tam pošlou všechny pety. A je to takhle mám, takže tady otevřete další svět, tady je bedna už. A tu bednu, když zničíte, tak vám dá bilion, což už je docela dobrý. Ale doporučoval bych buď získat lepší pety z těch Rainbow a Golden, anebo něče tyhle ty. Až nafarmíte nevím kolik peněz, tak si koupíte tady tenhle svět další. A tady máte Fantasy World, takže kliknete na to, zase se odpálíte. A máte nový svět. A tady je to už jiný. Tady máte nový koníky. A tady máte nový vajíčka, tam jsou samozřejmě o mnohem silnější peti. A teďka tady zase budete farmit tím, že budete klikat na to. Farmit. Až nevím, kolik to bylo, myslím si, že milion, něco kolem milion. Tak si otevřete tady tohle sto. Tady tohle za těma portálama. A tady zase budete farmit, koupíte si tady ten první portál, ten stál kolem 2 milionů, myslím něco. Portnete se. A tady je Giant Chestka, kterou můžete avkovat, což už je docela dobrý, protože už nemusíte jak tady jako u toho být, co má strašnou životu na vaše pety, ale to je jedno. Takže teďka zase budete farmit, potom si koupíte další ten portál, tady mi s tím otevřu to, dárček. Tak a já si teďka tady doběhnu koupit pety 4, za tady ty fantasy coiny, frogy, ancient elephant, okay, Kiklops. O, Enchanted telefon. Takže teďka už máte o mnohem lepší pety. A takže zase budete farmit. Dokud nenafarmíte, nevím kolik to bylo, ale bylo to zase kolem asi milionu něco. A zase si otevřete tady ten druhý portál. Tady jsou ještě lepší bedny, takže tady to farmení bude ještě lehčí. A takhle budete prostě farmit v těch portálech, až nafarmíte tady ten poslední. Tak tady máte tyhle ty bedny. A potom si odevřete ze 700 milionů tohle, jenže to je hodně lehký, protože tady dosáhnete hodně. A já si vezmu lepší pety, protože s tím bych to tady nedával, s tady tím mám. Jo,
Koukejte, zničíte jednoho, máte už jeden bilan, takže si to můžete koupit. A až si koupíte tady, tuhle tu bednu, tak na ní zase takhle budete farmit a potřebujete získat 7,5 bilionů těch fantasy coinů. Jsou dvě česky, když zničíte, nebo nějak tak zhruba. Si myslím, že to je, a takže já je tady zničím. A až mě zničíte, tak se tady portnete do Klaciér. A tady si za 7,5 bilionu fantasy coinů koupíte tenhle svět a tady pošlete své pety, nebo a tady už máte nový svět, teď vám bude vydávat tech coiny. Ale lepší je jít sem do tech worldu a tady se prostě farmit. Samozřejmě vy budete mít horší pety, takže doporučuju farmit v tom, tady spawn world. Tady bych doporučil do tech entry. A doporučoval bych ničit tady tuhle bednu ze začátku, protože to je 2 miliony. A až zase vyděláte, nevím kolik to bylo, ale teď to nebylo moc už podle mě. Tak si koupíte tady další svět, teda další svět. Budete zase farmit. Jo, tady nevím kolik ty, jo, tady už to má docela dost. A si zase nafarmíte ty, nevím kolik to bylo, podle mě 200, pár milionů. Tak si to tady koupíte a tady máte machine Dark Matter a do ní půjdete. To znamená do tady toho kruhu. A na levý straně máte make, na druhý vf. Když dáte make, tak z těch golden uděláte rainbow. A z těch rainbow můžete ještě udělat dark matter a to bude ještě silnější. Samozřejmě teďka to zdražili, že to stojí o mnohem víc gemu. Co když to dám na 28 minut, tak to stojí skoro milion. Takže a tady máte VIF, to znamená, když se sem kouknete, tak tady vidíte, kdy se vám udělají ty dark matter peti, kdy budou hotoví. Samozřejmě, když máte Robuxy, tak se můžete koupit za 400 Robuxů a nemusíte čekat něco, ale já už jsem to utratil. A až bude zítra ten jeden den, tak dám claim a budu ho mít. Tím pádem bude ještě lepší. A až zase tady budete farmit, to bylo zase mimo to, nevím kolik to bylo, taky kolem milionu něco, skoupíte další svět a tady máte na výběr si koupit buď další svět, tady, anebo tady tu steampunk chest. Já bych doporučoval podle toho, kolik stojí. Ale doporučoval bych víc kupovat tady ten světy, protože až se zase koupíte, tak tady zase vyděláte milion a podle toho, kolik stojí ta čestka, tak si to koupíte. Já samozřejmě tady to bude taky stát kolem 50 milionů. Tady ten nový svět, tady ten, jsem to ještě, tady ten. Bude stát 50 milionů, tady ten tak 100 pade. Si koupíte, tak tady máte bednu. Tak tady, když pošlete pety, tak tady už trošku života má, ale tak jako není to zase nějak extra. Takže jako je to fakt grind a jestli chcete být v tady tomu fakt dobrý, tak musíte toho tryhardit. A potom, až si zase nafarmíte hodně penízku, tak se bude takovat dál a dál. A potom vám tamhle vidíte kolo velký. A k tomu se dostaneme ve třetím díle. A tam vám ukážu i questy na to, abyste se dostali do The Voidu. Ale to už dneska ne, protože už nechci, už je toto. Už si chci normálně to hrát. Takže já si myslím, že to tady můžeme asi ukončit.
Takže já se s váma loučím, budu rád za odběr i like, nezapomeňte i zvoneček a já se s váma loučím, takže čus.